Co je to za tělák, když tlustý dítě nebrečí? Tak jdem na to. Jsem skromnej, stačí mi to nejlepší. Abych byl upřímnej, málo kdo je línější. Na co bejt vážnej, mně stačí bejt vtipnější. A to, že sledovanost mám, je bez... Bože, já jsem král. Kecá ti do života víc než lidřek. Je to borec, boreček, jo. A boreček. Mimochodem, já jsem tak trochu debil. Trošku. Malinko. Fakt? Drsná, sexy a milá. Ano, budu vším, čím chceš, abych byla. Agata. Jsem generace Y, nemusím nic a můžu všech. To okno vyvkofilo, famo? Jak to navéknul? Dá si follow? Hej ty, jo ty, smrdíš. Proč na sobě máte pyžamo? To není pyžamo, to je teplákovka. Vstávat a cvičit, nechrápej a stávej do prdele, vstávat. Tady Halina. Někdo mi hodil něco do pití, dobrý. Někdo mi hodil něco do pití, já. Jsem pouze zkoumí média, do ochoty se nedá, já jsem ten malej slad. Hej! Jdu do baráku! Jakou chceš tu kávu? Turka! Pepino, už toho máme dost. Vy taky, Matýsek se posral. Myslí, len pozitívne, nebuď kyslý, je to len v tvojej hlave. Myslí, bam, vydáváme istý. I got bills, I gotta pay, so I'm gonna work every day. Čurej sem a čurej tam, čurej jako velký pán. Jsem vítr, hurikán, já chci žít non-stop. Krásně a non-stop. Mama! What? Hej. Proč si proboha tak hrozně sexy? To se ti zdá, protože tě nechci. Já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. To vymysleli oni. Dobrá, do postele. Vy dva ne. Je to rebel. Jsem vítr, hurikán, já chci žít non-stop. Krásně a non-stop. Came in like a wrecking ball. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Béďa a jo. Happy day. Oh, happy day. Mozek má prej non-stop pauzu, aspoň tak to řek doktor Hausu, ale já myslím, že mě tím jenom spálit chtěl. Banana, banana, Pojďte s náma šlapat zelí. Vychovaná šmoulinka jsem já. Bločky, frčky, uniforma, čapka. K dokonalosti chybí jen kuchyňská chňapka.